Hezký dobrý den u dalšího interview televize Plzeň TV. Tentokrát bude sportovní a cyklistické. Mým hostem je Václav Pták, pořadatel akce Cyklofanatik. Dobrý den. Dobrý den. Cyklofanatik není závod. Vy to několikrát zdůrazňujete na svých webových stránkách. Pojďme vysvětlit, co to vlastně je. Fanatik opravdu není závod. Fanatik je cyklistická dálková jízda, když to řekneme jednoduše. Je to teda ojedinělá akce v České republice, nikde jinde nic takového není. A je to vlastně o tom, že lidi si vyberou podle svých fyzických a časových možností nějakou tratí od 50 na silnici do 340 a v terénu od 50 do 200 kilometrů a prostě objedou tu trať a pointa je v tom, že přijmou výzvu a objedou trať, kterou ještě třeba neujeli, anebo třeba kterou jeli jednou v životě. 340 kilometrů je ta nejdelší trať? 340 na silnici a 200 kilometrů v terénu. To teda musím říct, že jsem unavený, když jedu autem 340 kilometrů. Kde to najezdí ty lidi kolem Plzně? No, ta 340 vede nahoru po Karlovarské, pak se za Uměšovem uhýbáme a jede to až vlastně Sokolov, Cheb a vrací se to přes Horšovský Týn a do Mažlice zpátky do Plzně. Kolik lidí se tak vrhne do téhle nejdelší trasy? No, loni jsme měli přihlášeno 16 lidí, ale letos už ta hranice je překonaná. Mm-hmm. Ty kratší tratě budou asi výrazně obsazenější. Kam se podívají vaši účastníci? My tím, že máme v letos, jsme přidávali tratě a vlastně jsme inovovali ty původní tratě, aby jsme se třeba vyhli tým úsekům, které byly více frekventované, tak je to opravdu různé. Podívají se na jih od Plzně, podívají se na sever od Plzně. Nejvíc obsazené jsou na silnici ty tratě 100, 140, 180 kilometrů. 250 je velice hezká, ta jede na Brdy přes Šumavu a Český les se vrací, ale to už je ta delší. Myslím si, že i ta stovka kolem Plzně, která vede po cyklostezkách okolo Plzně, která se dá jet i na elektrokole, tak je taky velice hezká. Takže si myslím, že důležité je podívat se na náš web, kde jsou všechny traty popsané s převýšením, se směrem, kudy doporučujeme jízdu a tam si každý vybere. Vy už jste to zmínil, může se jet i na elektrokole, což je opravdu asi nevídané. Kam se ti elektrokolaři podívají a co vlastně, proč zvete do takovéhle akce elektrokolaře? A myslím si, že ten trend je jasný, prostě elektrokola jsou v cyklistice, je to podle mě i dobře, protože ty lidi mají možnost prostě vyjet do té přírody a ty kopce jsou pro ně jednodušší. A proto i my nabízíme ty kratší trasy, jako je 50, 70 v terénu a 50 a 100 na silnici, tak jim nabízíme, aby to ty lidi objeli na elektrokole, protože ty baterky dneska už jsou tak výkonné, že i na tyhle vzdálenosti stačí. Je to pořád ještě sport, když jedu na elektrokole? Mě si kamarádi smáli, když jsem si ho chtěl pořídit. Já si myslím, že jo. Že prostě pro ty lidi, kteří cítí, že to elektrokolo jim pomůže v těch kopcích a dostanou se ven, vytáhne to z domova, vytáhne to na to kolo, vytáhne to do přírody, tak já si myslím, že záleží na každém, kolik si tam nastaví vody do 5 pomoc té baterky a prostě je to sport. Co musím udělat pro to, abych se mohl zúčastnit akce Cyklofanatik? Abych se mohl zúčastnit, tak ideálně je přihlásit se ještě teď do pátku, do 4.6. do půlnoci, kdy je levnější startovní a potom se dostavit na místo podle toho, jak je doporučen start, protože zajedno i v době covidové a zajedno i kvůli vzdálenosti máme ten start od 5:30 ráno, kdy startují fanatici, ty nejdelší tratě, až do 11, kdy startují pohodáři, ty nejkratší tratě. Takže všechno je na našich propozicích, takže prostě přihlásit se, přijít na místo, odstartovat a v klidu a v pohodě si projet tu zvolenou trať. Nevím, jestli jsme už řekli, že start je 12. června, to je sobota. Odkud se startuje? Startuje se tak, jak už tradičně, od Čidloveckého rybníka. A letošní novinka je ještě zase to, že si můžou dopředu lidi objednat jídlo a vlastně dostanou vlastně jídlo po příjezdu do cíle. Co dostanou dobrýho? Co jí takový cyklista? Domluvili jsme se s provozovatelem Šídloveckého rybníka, že nabídneme polévku a potom steak buď vepřový nebo kuřecí a nebo celý meníčko. To by skoro mohl být cyklista, jestli se jí steaky, tak to bych se možná rozjel. Říkali jsme ty tratě, že jsou opravdu od těch, který se dají ujet i z pohledu nás normálních smrtelníků, který jsou tak nejobsazenější, o který je největší zájem? Největší zájem je ten střed. Ty nejkratší, 50 na horském kole a vlastně ta 200, tam jezdí desítky lidí, nejobsazenější je ten střed, to znamená 70, 100, 130 na horském kole a zhruba ta 100, 150, 180 na tom silničním kole.
se hrozně líbí moto celé té akce, že každý výkon si zaslouží obdiv. Nevím, jestli jsem to citoval úplně správně. Každopádně ještě jednou pojďme zdůraznit. Není to závod, nejde o to být první a nejrychlejší, jde o to si to užít. Pochopil jsem to správně. Úplně perfektně jste to pochopil. Jde o to přijmout výzvu a buď něco natrénovat přes rok a jet delší trať, než jsem jel loni, anebo to, co jsem ujel, standardně jezdím, tak si zvolit delší trať a zkusit si to. Jde o to přijet s kamarádama v partě, obět si to, zastavit se někde na kávu, zastavit se někde na jídlo a prostě ten den si užít. Je to tak, že musím někde zastavovat, abych jako měl důkaz, že jsem to objel, nebo je to opravdu jenom na mě? Na začátku vlastně v rámci startovního dostane každý kartičku na řídítka, kde má napsané kontrolní body, které jsou zhruba 3 až 6 podle délky tratě a ty kontrolní body je potřeba projet. Nepotřebujeme nějaké potvrzení, dneska v době mobilních telefonů prostě sundám mobil ze řídítka, který tam stejně musí mít kvůli navigaci a vyfotím prostě začátek, konec obce u silničních tras. A místo, které je, buď je to rozcestník, nebo je to nějaká rozhledna, nebo je to prostě nějaký bod na té trase MTB, vyfotím, dám do mobilu a přijedu a vlastně na konci se prokážu, že jsem projel kontrolní body a absolvoval jsem tím pádem celou trasu. Jak se zdraví cyklisti? Abych vás pozdravil tím správným pozdravem. Já si myslím, že jako... Není nic specifického. Není to speciální. Není specifický. Každopádně budu držet palce, ať vyjde počasí, ať to všechny baví, ať se všichni vrátí v pořádku do cíle a věřím, že je to takový ten rozjezd tím směrem, kdy už budou normální akce v normálním světě. Děkuju vám za návštěvu. Já taky děkuju. No a s vámi se budu těšit na viděnou, no úplně neslíbím, že v sedle kola, ale každopádně u dalších pořadů naší televize. Ať se vám daří.